jo. To je ten úděl luxusních restaurací, no, že tady není moc hostů. A, dobrý den, dobrý den. Dobrý den. Stůl, Stůl. stůl pro dva nebo pro jednoho? Stůl pro mě hlavně. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat, jestli bych tady mohl sednout. Ano, tady bude volný stůl hned. Já vám přinesu... No ne, protože jsou tady 4, tak mi řekněte, který ten... Ano, tady ten stůl, u kterého právě stojíme. No, já tady mám totiž dneska jande. Výborně, to jste si vybral dobrou restauraci já pro mám vaše... totiž lásku, jakože. To je výborné, já jsem váš vrchní. A taky mám obřízku, ale to není nic společného. To, jestli mohu doporučit, tak tuto drobnost bych vaší nastávající možná neříkal. Já jsem nekoupil kytku a přinesl jsem frikačku. Myslíte si, že to zapůsobí? Já si myslím, že to ocení vaše... Já jsem mi složil i píseň. A budete ji zpívat? Můžu vám ji předrecitovat? Radši ne. Ta láska ve mně hozí. Ta láska už hořela. Už to nehozí. Půjdem na pohoří. Já musím říct, že máte výborné básnické střevo. Jo. A i ta A i tlusté střevo mám výborně, úplně. výborně. No. Ale hlavně ta harmonická složka v té vaší písni mě hodně pobavila a tonalita vůbec ty mixolydické stupnice Já jsem hodně totalitní. Dobře, já zajdu pro tu židli, vydržte chviličku. Jo, já s tady mezi tím zkusím jakoby monolog lásky. Dobře. Krásko, miluju tě. Ne, to je blbost. Když se ti podívám do očí, to je blbost, když já šilhám. Miláčku, to je kokotina, já fakt už nemůžu. Jo, takhle. Chtěla by si se mnou jít na střelnici? Na střelnici, to je kokotina. Tak tady máte židli. Děkuju. Potom až přijde... Pozor, vy jste Nevadí, upadl, já jsem zkoušel, jak máte silné podlahy. Máme velmi silné podlahy, tady posaďte se. Než přijde tedy vaše slečna, tak bych se jenom zeptal, zda si dáte něco k pití. Já bych si dal něco k pití, prosím. Výborně, a co by to mělo být? Pokud mohu doporučit? Nějakou tekutinu. Výborně, tak já bych vám přinesl Medoc Cordial. Med nechci, já nemám rád med. Ne med, Medoc Cordial, to je takový špičkový, koněk. Já nemůžu chlastat, já pak šilhám. Aha, tedy čistou vodu? No vodu bez medu, ale. Výborně, strpeníčko, ano? Nejen tu vodu, bez typení. Kde je? Jsem indiánský náčelník Velká Klepna. Klepna. Ne. Jestli mi řekneš tajemství, tak to asi někomu vykecám. Tak jo, řeknu. Včera jsem vypil hrnek kakajáry s tím škráloupem nahoře a to se nesmí dělat. Tak teď už na tebe něco vím. K čemu mi to je? Nevím, jako. Mně to bylo k průjmu. Aha. A jakého čekáš? Na svoji ženu. Dobře. Na lásku mám. Ty máš ženu? Mám lásku hlavně. Já mám 4 ženy. Mám hodně lásku. No já mám hodně žen, hodně lásek. A mě to úplně upědele, já tady mám svoje osobní rande. Běžte do prdele, pane náčelníku, jo? Jo. Tak tady je ten Medoc Cordial. Tak děláte si ze mě pědel, nebo co? Ne. Dáte mi to do ruky, nebo mi budete kroužit kolem ruce, abych vidíte, že mám něco z očima do prdele. Ne, neplakejte, já se velice omlouvám. Nastavte prosím vaši dlaň. Nastavte prosím vaši dlaň. Dobře. Tak kurva, jak ji mám nastavit, já už nevím. Tak děláte si ze mě furt prdel! Ne, tak já vám to tady položím a zkuste si to uchopit, jo? Jo. Opatrně. No tak to je v prdeli, já už se netrefím ani tou. Ne, tak já bych vám to Já jsem byl u ušaře a nic mi s těma očima kurva neudělal. Já to chápu, otevřete ústa. Já jsem cítil, jako bych měl hluboké hrdlo. To mi dělají kuci na táboře. Já se ještě vzdálím, za chviličku určitě přijde vaše milá, půjdu pro židli, ano? Já mám kurva žízeň, ale... To je fakt tak, jestli dělat srandu z postižených lidí. Jak si dělají srandu z indiánů? Jak? Pořád. Vole, vy jste tady furt? Jděte už do prdele. Já vás tady nechci. Nikde mě nechtějí, ani v rezervaci mě nechtějí. No, Kouřové signály jsem chtěl posílat, ale v hospodě se nesmí kouřit. Ludvíčku, jestli ty budeš neustále utíkat z ústavu a budeš mi tady chodit do práce, tak ti zakážu návštěvy u maminky. Každý je. Tak,
tady je ta židlička, ano? Že už sedím. Výborně. A já si myslím, že vaše dobrý den. Dáte si, prosím, něco k pití? Ty si co chceš, jo? Já se ptám slečny. Já vím, ježišmarja. Prosím? Vodu? Ahoj, Marie. Chtěl jsem ti zaspívat píseň. Mohu? Ano, zpívej. Tati? Ne, to jsem já. Marie. Zníš jako strýda Hubert ve vaně ve 3 letech mých. Já jsem ti říkal, ať si zavoláme po Skypeu, ale ty si pořád říkal, že ti ten Messenger stačí. Marie, ty jsi pědátor? Ne, Ty jsi v síti? já jsem normální Marie. Ty jsi v síti a pak v pědeli? Tak tady já nebudu. Já si strašně, pane Čižníku, já jsem si to nakonec všechno rozmyslel a Marie už mě nevzdušuje. Aha, to je smutný příběh. To je mi řekl. velmi líto. Marii je to líto. Tak jí řekněte, že mě to je úplně jedno. Je mu to úplně jedno. Víš co, já se teďka půjdu zabít, protože to psychicky nezvládám. Jo. Čau. Říkala, že jste velmi okozlující mladý muž. Jo, to je pravda. A že byste rozhodně měl dostat druhou šanci. Jo, to jo. A že ji rozhodně máte zavolat, až se Jo. vrátíte domů. Jo, to se shodneme, to je pravda, to já jsem takový, no. Ano, výborně. No, tak jestli můžu tady, když je ta kamera, vy to tady točíte, jo? Tak já, když je tady ta kamera, tak s Marí mi to nevyšlo, ale samozřejmě pokud by někdo z vás měl zájem o mě, já jsem sympatický mladý kluk, který samozřejmě má koničky, hraju na harfu, závodně pravu akvabelu a jezdím na okrasnou jízdu na koni. Kdyby mě někdo, chuť mi klidně může jí zavolat, nebo mi poslat e-mail, do kterého mi třeba napíše ahoj nebo čau. Jo, a já jsem samozřejmě k dispozici. Takže ahoj a všechny sympatiandy a všechny sympatiančačky bych chtěl pozdravit a říct ahoj, ahoj. 1400 korun to bude. Moment, účet 1400.